Ok, jdem, tak jdem. Jdem. Dneska reakce na shorty. Ty vole, to řve strašně, to dej to trošku potišej, sám mi to budou uši. Tak spíš ty si to jako, ty si to stíš, to sdílko, chápeš? Ty seš držka, ty vole, no dobrý. Tak, jak to vypadá, ty vole, Ancient Rome, chtěl bys být jako v Ancient Rome třeba teďka. Kámo, Úplně víš, jakože... představ si, by se přemístil teďka vlastně do Ancient Rome. No jenže to ti úplně k hovnu, protože jsem, že ty bys jim tam říkal nějaký vynálezy, nějaký jako věci a oni by tě prostě zabili, že jsi vojáký, kámo. Kámo, co kdyby si prostě vymyslel, že kámo stock market, víš co? No to bys mohl a oni by tě kam tam zabili prostě, v aréně, oni by tě hodili do arény prostě, chápeš? Kámo, ale to tak, já bych byl gladiátor, víš no, co? musíme koukat, vole, počkej. No tak to pust. It was a drive-through without cars. You buy hot lentils. It tasted like dirt, but it was cheap. Fast to nevypadá forward moc to the jako dark chálka. Middle Ages. You starve in muddy London. You hear To je jako a guy naučný yelling video about tady, to já myslím, že to bude něco ze Sokratésem třeba, víš co? Já taky. Tak to skipujeme, to jdem dál, mě nebaví. Ne, to. Počkej, tohle. Ok. Pět nocí u Sokratése, tak jo, tak pojď. Ne, to je Sokrates ve FNAF 3. Socrates sits Ne, to je down at pět the nocí, security Sokrates, desk. The trojka. building is called Fazbear's Fright, built on top of something that actually Myslíš, že by jako happened. Sokrates přežil, kámo, ve Five Nights at Freddy's světě? Já myslím, že by jakoby Nestupuj spekuloval. to. Ne, shorty můžu. Že on by spekuloval s těma animatronikama, že prostě pokud teda silí všechno, co mají, tak co jsou bez toho. To je pravda, ale tak oni jsou, že jo to? No nic, pustu dál. Tam už je. Nothing Už tam je. scarier than a place that To je Bonnie. pretends its history Ne, to je, did not co to je? happen. Night To je 2. Five Nights at Phantom Freddy's Freddy Bonnie. limps past the window, Okay. burnt, barely holding Okay, together. ale Socrates realisticky, watches co him. bys si dělal, kdyby si prostě potkal Nightmare Freddyho, kámo, co bys dělal? Jakoby tady ten Phantom Freddy, tak to je čistě iluze, on jakoby nereaguje, nebo neexistuje, to je prostě jenom... No jasný, ale co bys dělal, kdybys byl Sokrates a neměl bys tady to vědomosti, že jo? Prostě Sokrates to neví tady to. Já si myslím, že Sokrates by si to uvědomil a prostě Phantom Freddy by zmizel potom. On byl celkem chytrý, no, tak to půjde. Takže on by to Not vymyslel, reach for the no. camera. Just says whoever you were, I see you. Phantom Freddy stops, slowly disappears. No jasně no, Night to je three. to, co jsem říkal, no prostě. Springtrap is in the vents, moving slowly, No, deliberately. ten už A je co reálný, teďka? ten už je reálný, to už je problém, to už je Man tady trošku trapped inside problém. a rotting suit for decades. Socrates speaks into the dark. Says you have been in there a very long time. The movement stops. Night Okay. 4. OK, to přežil nějak zajímavě, OK. Dobrý, on ho prostě jako trošku přemindgameoval Celkem Sokrates. a spůl, ale pokračujeme. Springtrap trošku appears in aspoň the to nevadí doorway. vůbec. Socrates looks at him, No, to asks teď. whether what he did followed him in there, or whether being in there made him what he is. Springtrap jo, stays no jo. still for 4 hours. Night 5. Socrates walks past Flabbergasted, Springtrap in Sokrates the ví. hallway. Says some prisons are built by others. Some we build ourselves. To je pravda. Springtrap watches him leave. Neither of them says another word. Could To je pravda, já si myslím, že... A kdo vyhrál, prostě Sokrates? Sokrates vyhrál. Podle mě, ale zase jako víš co, jakože podle mě Springtrap zase dostal nějaký úplně knowledge ze Sokratese, víš co? To jo, že ale Sokrates... Springtrap to podle mě tady jakoby není vítěz ani poražený, protože i když třeba prostě jako tu Mental Warfare vyhrál Sokrates, tak Springtrap prostě je teďka lepším člověkem díky tomu. To jo, ale už i Takže on taky vyhrál, chápeš? Tak prostě udělal spoustu jakoby chyb, který už jako nikdy nevrátí. No jasný, ale tak on si to podle mě uvědomuje a prostě No, je teďka se posunul se jako králík jako dál. to jo, ale to už je prostě kámo, že pozdě, on už je prostě fucking jako Springtrap. Is this Jsem dál. good? This Isaac, In the skipujeme. 1950s, OK. A Stalin is walking historické through the okénko. streets of Moscow. While looking around, he Můžem doesn't notice a dát pond Stalina. and falls into it. Just before he drowns, a Russian man saves him. After So- catching his breath, Okay. Stalin says, "You saved Okay. my life, comrade. Ask anything you want from me." You saved After me, getting over comrade. the shock that he just saved Stalin, the man replies, "I want two things, comrade Stalin. Okay. First, I want 1 million Okay. rubles. That's no problem, comrade. To- What's your dobře, second to je wish?" dobrý, to je The man dobrý. lowers To je his voice, pochopitelný. leans in closer and quietly says, "Comrade Stalin, just don't tell anyone that I saved your life." In the No, chápeš to, pochopil jsi tady tu referenci. No, ale teď si vem, že pokud to No. Stalin jakoby nikomu neřekl, tak jak se to ví? Chápeš? To je ta otázka, No tak, kterou bych se tak ptal. třeba to řekl ten chlap, že na smrtelný posteli svý rodině. Asi saved our life. Mm. Mm. Co bys dělal ty? Co bys dělal ty, kdybys viděl Stalina topícího se v řece? Pomohl bys mu? Já bych mu zachránil, ale taky bych úplně Zachránil nechtěl, by abys mu to život. vědělo prostě, protože, kámo,
By mě poslal do gulagu Stalin- prostě, kdyby se Stalin nebyl úplně jako dobrý člověk, no víš co. A To co by ne. byly tvoje dvě přání teda, kdybys mohl se přát? Kámo, prostě já bych taky si chtěl nějaký wealth prostě uměl zajistit prostě nějakou dobrou budoucnost, spíš co penízky, nějaká dobrá práce, nějaká pozice, třeba u toho Stalina přímo. Že vlastně by mě mohl zaměstnat, protože už ten Stalin ví, že prostě bych se pro něho obětoval a zachránil mu život, tak bych mohl mít dobrý peníze jako bodyguard nebo nějaká sekuritka, chápeš? Je pravda. Co bys chtěl ty? Zajímavý. Hele, já se radši nebudu tady těm politickým tématům vyjadřovat radši. Watch as I graze my skin. Okay. What's your name, if you don't mind me asking? A? Yeah, no. Man Race with Homeless Cousin. Hustý. We're cousins. To bude zase emotivní tady to, ale. Bude hodně, no. We used to go fishing. You win. Look, Myslíš, že jsou reální cousins, nebo je ten týpek prostě nafetovaný? we used to go fishing. We worked Já at bych mu věřil, protože mluví tady. we worked at the Clarkson Company. Ano, mluví, máš pravdu, že mluví tady. Michael J. God, Oh, Michael J. listen. On říká věci, jakoby, který ten cápek víte, že to asi bude real. We're family. No, nebo ten sápek to, že ho hraje, jako jenom aby nebyl smutnej. Chápeš? Dá Tony to, Fox just se put out a nedozvíme nikdy. Aha, What if you brought počkej. pizza deliveries to ancient Rome? Okay. Day one. OK, You arrive zase in ancient Sokrates, Rome on zase a Sokrates. moped. Engine echoes through the fucking streets. Chtěl bys Carrying být jako dough, tomatoes. kostlivec v Ancient Rome, chtěl bys být Kámo, kostlivec v Ancient Rome. nechtěl bych být, protože máš jakoby dvě cesty. Buď budeš kámo nejbohatší člověk prostě v Romu a budeš ti dařit Kostlivec. Kostlivec, pardon, v Romu a budeš prostě mít prachy a moc a všechno, anebo tě kámo, že zabijou v aréně, protože kámo, jsi jim tam sledoval pizzu a jsi moc influential, chápeš? To je pravda. A zase to jako potkat Sokrates se každý den to ti taky jako za chvilku praskne hlava z něho, že jo. A já si myslím, že kámo, Sokrates je takovej pěnička jeden. Pokračujem. Sauce and cheese. These Hodně nebezpečný. guys are eating Hodně bread and nebezpečný olives. témata You tady fire up a rozebíráme stone dneska. oven, bake your first pizza. The smell cuts through the air. Day Kámo, two. měli v No one Ancient Rome understands pizzu. Kámo, dal bych si pizzu. Měli v Ancient Rome pizzu, to je úplně otázka, jako, jestli měli v Ancient Rome pizzu. Myslím, že neměli pizzu v Ancient Romu. Asi ne, co? Asi neměli pizzu prostě. Asi ne. delivery. You point to the moped and say, "Food brought to you." They look confused. Ani Why would moped food asi move? teda So neměli. you start riding Asi through ne, the no. streets. Podle Je to mě- takové podle jako, mě- ani kostlivce tam možná jako Podle mě neměli, co by ani rozváželi ty jídlo. krabice, ani tohle oblečení, jako Je to trošku podle mě jako mimo historický jako accuracy. Je to jakoby what if scénář, že tam jako reálně je všechno. Je to tak, no, je to tak. Pizza at their doorstep. They finally understand. Day 5. No addresses. You just ride through the city until someone waves. You Asi deliver jo. your first order. He takes a bite and freezes. He gives you a tip. It's a olive. Week 1. Ale jo, You're riding tak- through the streets on your To není úplně nejlepší, no, To prostě jako, vzhledem k tomu, že na tu pizzu dáš třeba tak 15 oliv, tak jedna oliva není jako moc. není to vůbec dobrý, no. Jako jak se máš uživit potom, že jako kostlivec. A man suddenly steps No directly jasně. in front of you. Sokrates, It's kdo Caesar. jiný? He looks a bit different. He Caesar. takes a Aha. bite, then Aha, looks at you and Caesar, says, pozor. "Did you invent the pizza, or did the pizza invent you?" It's actually Socrates No in super. disguise. on No nás- jasný, on že nás to byl bejtil, Sokrates. on nás bejtil. What Jasný, the že to fuck byl is going Sokrates. on? You ram the fucking moped into him. Problem solved. Week 3. You run out of cheese. Spíš jakoby no. week 1 ti dojde benzín v tom mopedu, ne? Jakoby když ti dojde, prostě tam To nemáš je, potom to je benzín. pravda, to je pravda, jako, to je pravda. You cross To the asi river taky neměl úplně to, no, palivo v té době ještě. Tiber in minutes. A tak on tady šlape na tom mopedu, tak Week 3, you run out of cheese. I You know. cross the river Tady šlape. Tiber. In minutes, you locate a farmer. Now you get fresh cheese every morning. Month 3, you're running the Super. biggest pizza operation in the entire empire. But you can't keep up with orders, so you hire Socrates to bake pizzas. You go No out and jasný, že deliver kdo koho pizzas jiný while než he bakes. Sokratese. I guess Socrates isn't useless after all. Super, tak podle mě jakoby jsme si tady můžeme říct, že Sokrates je jako vždycky k něčemu dobrý. A tohle je přesně jeden z těch scénářů, kde jakoby ten skeleton nechcípne v aréně, ale je prostě wealthy a influential. Nejenže co bude dělat prostě jakoby ten skeleton, až ho přijde jako konkurence nějaká. To je pravda, no. On asi doufá, že jakoby nepřijde, protože lidi budou happy kupovat tu jeho pizzu. No jenže tak, že jo, vždycky lidi zacítí trošku peníze a hnedka se do toho hrnou, že jo, No taky. jasně, já to chápu, no, ale tak, Takže no, prostě mě by jako zajímal ten posun třeba jako za rok, jak by na to byl ten, že jo, Kostlivec a Sokrates, jako jak by ten biznis fungoval. to se To už se asi nedozvíme, nedozvíme, to už to se je na nedozvíme, jiný no. video.
Society collapsed in the next 24 hours. The first thing everyone should grow is the winged bean. The winged bean is one of the only crops that has more than just Co to je? carbohydrates. Co to? Nevím, co je It's wing one bean, of the teda, most to jsem nikdy protein-packed neviděl, plants in the abych entire řekl world, but pravdu. it's still one of the most Vypadá unrecognized to trošku fruits in jako the kdyby si world. smíchal People would eat aloe the vera leaves nebo s nějakýma těma hráškem. Jo, nějakým. jo, s nějakým luskem, no. like spinach, and the pods would be eaten like green beans. Even the roots of these plants can be eaten almost like a potato. The plant originated in the Pacific Islands in the areas that had longer nights. That's why it bychom was si so to asi hard to grow it nevypěstovali outside the úplně. tropical region. So people started A tak pokud nějaká atomová válka, tak taky budu třeba jakože dlouhý, delší noci, víš co. breeding new No varieties tak, that could flower in jestli byla different tmá daylight. válka, tak adios amigos, asi to nebudeme točit už YouTube shorty o No to tom. nebudem, ale zase můžeme dělat, kámo, tady winged beany. By then, soybeans had taken over the pravda. global market. That's why it was called the wonder crop of the tropics. So it went from a crop that could feed the entire world to a crop that some of you are just now hearing about, which is pretty insane. If To jsme society my. To je šílený, to jsme my jsme to slyšíme poprvé. tady Každopádně to. 10 minut, takže se rozluč, Michal, dělej. Máš na Hele, to 3 takže- sekundy, raz. Díky Dva. moc, mějte se pěkně, ahoj.